Řekni mi, drahý příteli, o čem jsi dnes chtěl se mnou rozhodovat? Víš, drahý orle, všechno, co jsem ti kdy řekl, myslím jenom kvůli tvému dobu. Mám v tobě jednu prostě. Ovšem, jak bych ti to řekl, je to takové delikatesní, řekl bych přímo pikantní. Zkrátka, nemyslíš si, že si až přes příliš užíváš té ženské rozkoše? Jaký to nesmysl? Jsem náčelníkem tohoto kmene a sluší se, aby mě lidé, zejména pak ženy, poznali i po jiných stránkách, než je napísan v lovu a rozdělávání ohně. Chápu tě, ale řekni mi, co z toho vůbec máš? Ty mě jenom závidíš. Nesmysl. Ale až jednou budeš náčelníkem, a to se doufám nikdy nestane, pochopíš, jaká je to krása. Nebo ti snad vadí, že se mých seancí zúčastní i tvoje manželka? Jak by mohlo, je mi ctí, že vím, že Tak že víš. je moci na mou ctí. A nyní mě omluv. Ženy, jsem hladový tygr. Ale dlouho už nebudeš, o to se postarám. Hej, muži, lovci, což pak vám nevadí, že jste velký orel věnuje až přes příliš té ženské kamaradině. Že naše ženy mají radši jeho než nás? Já sice nejsem, ale ani nemůžu se poznávám, protože se nechci zúčastňovat těch jeho hrát. Správně. Ptám se tedy, co s tím chceš udělat, Havro? Revoluce. Tvrdá krváčná revoluce. To je jediné, co nás může ještě zachránit. Pojďte se. Pojďte, rychle. Všichni na svá místa. Myslím, že velký orel právě přichází. Ještě se vrátím, krasotínky. Jste lovci? Hej, všichni na kance! Dejte mu, zavte ho! Neschopný! Lovci! Havrane! Poroka a dudna se na božím sudě potkáme. A teď tady budu vládnout já, velký Havra. Proč to děláš? Ty ptáku můj! Otevři oči svá, ostej si na mne, ať ta škráska znovu spane. Ty, jak jsi se obuváš? Mi nic nestojí v cestě. Ona, co když spolu něco také měli a nosíte ti jeho baby. A nyní ženy, lovci, uctěme památku našeho náčelníka, tragicky zesnulého orla a jeho ženy záledné poškoly. Tak to by stačilo, myslím. Dost si té radosti a odneste ty děkliny. Takhle nějak byl orel se svou kůze. Po revoluci se do čela kmene dostal do jiný než šedý Havra. Rok a den jsem ve své funkci náčelníka kmene a stále jsem živ a zdrav. Jak to jenom říkal ten starý hlupák. Havrane, do roka a do dne na božím zůdě se utkáme a rok jsem zdravý. Ženy, volněte mi místo. Ale nemyslíš, že už je dosti ten mužské nadvlády, když mě nebaví, čím jsem. Máš ještě ten tvůj?
přátelé, dovolte mi, abych dnešnímu datu 18. dubna pronesl pár slov na příběh. Jak víte, je tomu rok, co jsem v této čestné funkci. A jak víte, vykonáváme znamenitě, kam se na ně hrabe orel s poštolkou. Dovolte mi tedy, abych poděkoval vám, drahé, za fyzickou a tobě, drahá, za psychickou podporu. Řečí již bylo dost. Nyní připijme na zdraví mého ptáka Havrana. Už víte, že Becherovka. Mé ruce, mé nohy,